Ahoj, vítejte u videa, kde si ukážeme, jaký je rozdíl mezi aritmetickým a váženým průměrem a zároveň si ukážeme, jak tyhle dva průměry vypočítat v Excelu. Ukážeme si to asi na situaci, kterou si dokážeme všichni dobře představit, a to na známkách, na těch školních známkách, kdy tady máme nějaký činnosti, které se ve škole obvykle známkujou, pak tady máme nějaké známky, které jsme za tuhletu činnost dostali. Pokud teda se budeme bavit o klasickém aritmetickém průměru, tak vlastně máme jednu takovou hodně zrychlenou a hodně užitečnou možnost, jak ten průměr zjistit, a to jenom tak, že si označíme všechny ty známky a Excel nám tady vpravo dole ukazuje právě tu průměrnou hodnotu. Navíc nám ještě tady k tomu ukazuje počet těch polí, nebo respektive těch buněk a jejich součet. V tomhle případě nás ale zajímá jenom ten průměr, což je 2,38. Pokud ale budete potom potřebovat s tím číslem dál pracovat, nebo ho prostě jenom mít na očích, tak samozřejmě můžeme si ho spočítat klasicky, kdy nám jako každý vzoreček začíná znakem rovná se, potom použijeme funkci průměr, to znamená, že stačí nám první 3 písmena a už nám tady průměr vylejzá, takže na něj dvakrát klikneme, potom označíme úplně stejně všechny ty buňky, respektive všechny ty známky, které chceme průměrovat, uzavřeme závorku, zmáčkneme Enter. Vidíte, že ten průměr 2,38 je úplně stejný, jako nám vyšel tady vpravo dole. Pokud se ale přesuneme na ten vážený průměr, budeme k těm jednotlivým činnostem potřebovat ještě jejich váhu. To znamená, že například, může to tak být, často to tak bývá, že třeba referát, který samozřejmě jsme schopni si připravit doma, tak má tu váhu nižší, než je klasické zkoušení u tabule, což je pro toho učitele samozřejmě asi důležitější věc než referát, takže potom tomu zkoušení může přisuzovat vyšší váhu, respektive ty známce, kterou jste za to zkoušení dostali, může přisuzovat vyšší váhu. Sami uvidíte, že potom ten průměr výsledný nemusí být úplně stejný, jako vám vyšel tady ten aritmetický průměr. Takže k výpočtu váženého průměru použijeme zase funkci, která se v Excelu jmenuje skalární součin. To znamená, že zase píšu rovná se, píšu skalární, máme tady součin.skalární, což je přesně ta funkce, kterou potřebujeme. Takže dvojklikem zase rozklikneme a teď budeme proti sobě násobit ty známky a ty váhy. To znamená, že nejdřív si označíme všechny známky, použijeme středník, označíme všechny váhy, uzavřeme závorku a tohle celé musíme ještě vydělit celkovou váhou, to znamená, že použijeme děleno. Celkovou váhou myslím sumu, takže použijeme funkci suma, dvojklikem rozklikneme a znovu označíme všechny váhy, který tam máme. Uzavřeme závorku, mačkáme Enter a vidíte, že tam ten vážený průměr vyšel 2,78. To znamená, že kdybychom si tady z těch průměrů měli nějakým způsobem domyslet známku třeba na vysvědčení, tak vidíte, že podle aritmetického průměru by to byla 2, ale podle váženého průměru už by to byla 3. Tak jo, to je pro tohle video všechno. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like nebo odběr nebo nějaký komentář, třeba jaký video by vám pomohlo s další prací v Excelu. A já se loučím. Ahoj.